No tak, abych pravdu řekla, já jsem tady nikdy nebyla. A tak jsem si představila, kde se to odehrává, ta show Jana Krause, a představila jsem si to divadlo Archa. Tak jsem zavzpomínala vlastně, že bych sem chtěla zas po čase přijít, protože jsem tady viděla mimo jiné Havlovo Odcházení a říkala jsem si, tak teď odešel pan Havel, Honza Tříska a teď v poslední době paní Chramostová. A ti tady na tom jevišti hráli. Tak jsem si řekla, že bych tady chvilku taky chtěla pobít na tom jevišti. No to nemá představu snad nikdy nikdo. Nebo máte jinou zkušenost? No tak ptát se bude on, ne já. No úplně klidná, já jsem jenom chtěla zaspívat písničku, kterou myslím, že tady dlouho nikdo nespíval, Moravskou lidovou, takže jsem si to tady odpoledne zkusila, tak jediná tréma je z toho zpívání, jinak snad z toho mluvení trému nemám.